Já jsem měla před 10 rokama nádor v kolení v chrupavce. Přišli na to dost pozdě, takže vlastně amputací té nohy mi zachránili život. 17. No, určitě pokles sebevědomí a nevím, no, hledala jsem se dlouho. Já jsem strašně dlouho nevěděla, to bylo nejhorší, ale potom, když přišlo na tohle, tak se mi ulevilo, protože jsem tu bolest sebou táhla víc než půl roku. Měla jsem bolesti, otejkalo koleno, chodila jsem z nemocnice do nemocnice, kde mě léčili jako 16-letou holku na zánět, nechtěli mi jako udělat nějaké podrobnější vyšetření, takže potom nakonec jsme se přes námí dostali do většího města, pak přímo do pražského motolské nemocnice, tam nám pomalu vynadali, kde jsme jako s tím byli tak dlouho, tak udělali všechny vyšetření a prostě přišli jsme za 5.12. No. Těžko říct, ale jako já, spousta lidí si dneska klepe na čelo, ale já toho handicapu nelituju. Mě to strašně moc obohatilo život a dneska už je to součástí mojí osobnosti a já bych neměnila. Hodně. Mám spoustu nových známých mezi handicapovanýma i mezi zdravýma. Vždycky žertuju, že mi dělalo problémy vyšplhat se dvěma nohama na tyč. Já si myslím, že v pole dance bych se s dvouma nohama ani třeba nedostala, jako, takže neopravdu. Takže mně se líbí ta specifičnost na tom a že můžu motivovat ostatní, jak zdraví, tak handicapovaný, tak i děti. Prostě tímhle tím, co dělám. Jo, tak to určitě. Tak já vím, že se s tím dá naučit spousta věcí tady s tou skvělou protézkou, ale zatím to ještě nedospělo do takové fáze, kdy bych opravdu chtěla, ale jinak já prostě jsem šťastná, tak jak to je.